TV. Ahoj, tady Zuzu TV a dneska jsem tady s Maruškou. No a nám zbývá týden prázdnin a jdeme do školy. Maruška bude prvňáček, jde do první třídy. A Maruško, řekni nám, jak se těšíš. Dobře, protože tam budu vidět Zuzanku a mojí kamarádku Míšu. Míšu tam budeš mít ze školky. No tak to je super, protože holky budou chodit do stejné školy. Já jsem chtěla říct do stejné třídy, ale to ne. Zuzanka už bude druhačka, Maruška bude prvňáček. No a protože my jsme Zuzankou měli kornout ještě z první třídy tvůj, tak Marušce ho dám a bude takový putovní. Jo? Takže Marušce dáme tady ten kornout plameňákovej. Marušku, jak se ti líbí? Dobře. Ukáž, jak ti bude slušet? Jo. No, tak Maruška bude mít tady ten plameňákový kornout. A Maruško, co bys si do toho přála za sladkosti? Čokoládu, no já to vím. Tak my ještě než půjdeš do té první třídy, tak my ti tam nějakou čokoládu do toho kornoutu taky přidáme. A protože do té první třídy pro Marušku a druhý třídy pro Zuzanku by to taky chtělo nějaký školní potřeby. A ne jenom takový ty nařízený, oficiální, chtělo by to i nějaký parádičky. Tak my si dneska dáme challenge back to school. A Maruško, co ty bys si tak představovala do té první třídy za potřeby školní? Co bys tak potřebovala, si myslíš, do školy? Penál, baťoch. Myslíš aktovku, vy? Jo. Aktovku. Asi nějaký sešity, Zuzanko? Mm-hmm. Nějakou tušku? Pytlíček na pětky? Ne. Ale ještě než začneme, tak Maruška chce někoho pozdravit a Zuzanka taky. Jo. Takže já chci pozdravovat z Robloxu, mě dneska poprosili, první je Bruno, ahoj Bruno, Valča, ahoj, Valča. Z Robloxu Valča a Bruno. Já bych sem si chtěla pozdravovat Valču, ahoj Valčo, z Koupálka. Z Koupálka? A ještě jeny mi poznali, taky z Koupálka toho samého Zasmínka. Jasmínka? Ahoj Jasmínko. Takže pozdravujeme Jasmínku z Koupálka, Barču z Koupálka, kde Maruška je potkala, a Zuzanka z Robloxu. Bruna a Valču. A taky Valču. A Maruška taky. Ne, Maruška Barču. Valča, Barča, Bruno. Ahoj všichni. No holky, těšíte se na to dnešní challenge? Jo. My tady tu challenge, ještě se můžete těšit, protože my tady tu challenge natočíme taky s Nelinkou, ale protože Nelinka už je, do kolikátý třídy půjde Nelinka, Zuzi? Do pátý? Do pátý. No, tak ta bude mít ještě trošku jiný věci se Zuzankou. Jo. Takže jdeme na první kolo, dáme něco pod poklopy. Jo! Já nic tady nevidím. Protože tady s tím nic neví. Takže máme tady první kolo. A musíte si střihnout, holky. Ťahme nůžky, papír teď. Ťahme nůžky, papír teď. Já! Tak Zuzi, vyměníš nebo necháš? A už je tady zase očuchávání. Zuzanko, u školních potřeb si myslím, že ti to k ničemu nevím. Já si to nechám, protože Marušky víc smrdí. 3, 2, 1, No, tak tahle rouška by vás hodně zacpala. To jo. Tak a mohli byste si tam dát i prachy pěkně. Jestli nějaký máte. My si tam ani nevejdou, Zuzko. Protože jich máš až moc, vy. Jo, se berou od maminky. Pandovej penál si dejte na stranu. Tak roušku si dejte na stranu. A jdeme na kolo číslo? 2. Já ukazuju 4. Máme tady kolo číslo 2. A vybírá si Maruška. To je víc volný. Tak si to vyměňte, holky, ale opatrně. Díky. O, to je těžký. Určitě. 3, 2, 1, teď. Takže holky tam mají takovouhle barevku kočičkovou a tady v tom jsou takový třpytky. Maruška a když to zvačknete, tak už tam nebudete mít žádný barvy a nemusíte malovat. A jdeme na třetí kolo. Oh,
Mami, to je koho číslo 3 a vybírám si, jo. Ale Zuzanko, já ti teď něco řeknu. Teď by to očuchávání mohlo být i k něčemu. Tam je jídlo. Ne? Já vím, asi já. Cigarety. Maruško, myslím, že do Back to School bych vám dala cigarety? Já vím, stačí na mojí boxík. No tak nehádejte a řekni Zuzanko, jestli si... Tvoje víc mrdí, já si to nevím. No ale já říkám cigarety. Chceš si to vyměnit, Zuzi? Ne, nechám. Tak. 3, 2, 1, teď. Já mám čokolád. Já. Ale holky, čuchněte si k tomu. Ukažte. To voní. Tak takhle, jako Maruška by asi radši tu čokoládu, že jo? Tak jo, díky. Tak si to vyměníte. Tohle je ukouslá čokoláda, ale je to vlastně takovej blok, jo, to se mi líbí hodně. A hlavně to teda strašně voní, vy to necítíte, ale to je vůně. A oni si to holky teda hnedka vyměnili dobrovolně, ale Zuzanka má jako biskvit, jako takovou sušenku, něco jako Oreo. A taky to je blok a ta teda taky úžasně voní. My jsme ale nejdřív mysleli, že to je doopravdový jídlo. No ono to tak vypadá, no. Máme tady kolo číslo 4 a Maruška už vybrá, že si nechá svoje. Maruška si to nechá, jo? Tak 3, 2, 1, no tak do školy musíte být i trošku roztomilý, ne? A vy budete takový medvíci. Tady to. Krásný jste. Takhle. No a tak jo, tak to se taky hodí do školy, ne? Člověka, jo. Určitě, aby vlasy nepadaly jako do sešitu. O, šprtky dvě. O. A my jdeme na kolo číslo 5. Máme tady kolo číslo 5. Jdeme na tu. No, vybírá se Zuzanka, ne? Já si to vybírám. Máme tady další kolo, to je pátý, myslím. A 3, 2, 1, te! Takže holky mají takhle elovalkový nůžky, Maruška má trošku fialový, Zuzanka má růžový. A na každý je jiná elovalka, tak holky rozbalte je. Tam je takový kryt na to. S elovalkou. Mm. Hi girl. Hi girl. Ty máš taky girl. Hi girl. Tak jo, uklidte to a jdeme na kolo číslo 6. Takže máme tady další kolo, už 6. A vybírá si Maruška. Maruška se soustředí. Maruško, chceš si to vyměnit? Maruška si to používá nechat? Telepatii. Chceš si to nechat? 3, 2, 1, teď. Ježiš, taková krásná tuška s jejím autetem. A takhle, hele, takhle se zapíná. Takže to je taková pentilka. A vlastně tady nahoře je ten diamant. Zuzanka má zelený. A je tam taková ozdoba na tom. Takže Zuzanka už píše, koukám. Máme tady předposlední kolo. Předposlední. A vybírá si Zuzanka. A teď je to tak nějak jedno, jestli si to vyměníš nebo ne. Protože to je stejný. Je to stejný. No tak to je jedno. Takže... 3, 2, 1, teď! To je guma! No je to guma jako iPhone. Blub, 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 blub. A konečně někdo může do školy vzít telefon. Konečně si někdo do školy může vzít telefon, Maruško, ty máš pravdu. Protože ten telefon je guma na gumování a je to přímo iPhone. Tak jo, holky, to se taky hodí do školy, ne? Jo. A doufám, že si paní učitelka nebude myslet, že je pravej. Jo, no. A holky, mám pro vás poslední kolo a řeknu, že to poslední kolo je speciální a bude tam fakt taková jako větší věc a mě se to hrozně líbí a doufám, že se vám to bude líbit taky. Jdeme na to. Tak a máme tady úplně poslední kolo, vybírá si Maruška. Maruško, chceš si to vyměnit nebo si to nechceš vyměnit? Nechat. 3, 2, 1, teď. Holky, teď vám vysvětlím, co tohle je, vy to možná ani nevíte, jo. Tohle je Karis blok a to je takový
takovej vlog, do kterého si můžete přidávat různé věci a různé věci vyndávat. A my to teďka našim divákům ukážeme. Takže ty karis bloky, my jsme to tady trošku jako rozprostřeli, mně se to strašně líbí, to je tak hezká věc. A já vám ukážu, co tam všechno je. Takže Zuzanka měla jednorožce. A vlastně tady to je ten základní obal. Jo, to je ta kroužková vazba, to asi znáte. Takhle se to zapne a takhle se to zase otevře. Vy vlastně do těch desek, který si můžete takhle zacvaknout, si můžete tady z toho dát cokoliv. Vy si tam můžete dát kostičkovaný papíry. Můžete si tam dát normální papíry. A zároveň ty papíry si tam můžete dávat a vyndavat. Pak tam máme k tomu takovejhle krásný vlastně jakoby penál. Ten se takhle otevře a může se do něj něco dát. A ten má taky tady ty dírky, takže se vlastně taky do toho může dát. Potom tam máme takovýhle ozdoby, které se dají na ten karis blok dát. Takže tady Zuzanka má takhle s jednorožcem. Další ozdoba na to je takováhle kulička, která se tam vlastně dolů může takhle na to zavěsit. Další jsou tam takovýhle krásný bambulkový sponky. To si tam cokoliv můžete k tomu připnout. Pak je tam takovejhle krásný držáček srdíčkovej. Jo, to je takovej klip, to je taky moc hezký. Pak jsou tam tady ty pásky, těma si tam vlastně můžete zdobit cokoliv v tom. Je tam spousta samolepek, jo, tady je vlastně celý set samolepek v tom, tam jich je víc. Pak tam jsou ještě takovýhle samolepky s různýma nápisama. Takhle vlastně je tam taková kartička ozdobná do toho. A vy si to vlastně můžete uspořádat v tom bloku, jak chcete. Byla k tomu takhle tuška, tohle je taky samolepka, to je hezký, to si tam taky můžete do toho nalepit. Pak tam byly takovýhle ozdůbky, to jsou taky všechno samolepky. A pak vlastně tam bylo ještě pravítko. A to samý má vlastně Maruška na mořském světě jako Zuzanka, akorát v jiném motivu. Tak holky si to takhle krásně zkompletovaly, mají tam ty ozdoby, je to hrozně hezký, mají tam vevnitř už všechny ty kartičky, ale zároveň na stole toho mají ještě hrozně moc. Holky, tak já vám to dám a ještě si s tím pohrajete, vyzdobíte si to, holky si to i různě vyměňují. Takže já myslím, že holky mají teď hodně práce, tak vy se mějte krásně, podívejte se na www.zuzutv.cz, sledujte nás na Instagramu na ZuzuTV oficiál 2F a já koukám, že Maruška už je nedočkavá, už to zkoumá, já si ji ani nedivím, protože to je fakt moc hezký. Tak se mějte krásně, my už jsme nedočkaví, ahoj! Ahoj! Tak jdeme vyměňovat. Jo, jdeme.